Ve Valticích je proslulé vinobraní plné energie. Valtický advent je kromě energie a vánoční pohody plný především dětí. Letošní Valtický advent je naplánovaný od 14 hodiny 45 minuty, kdy se nám vystřídají děti z klubu Majoretek Valtice. Vystřídají se nám tady děti z Modrásku, děti ze základní školy, budou vystupovat děti z mateřské školy a aby těch dětí nebylo úplně moc, protože valtické děti jsou v každém z těch sborů a v každém z těch sdružení, tak nám tady vystoupí taky mužáci a bobule z Valtic a budou vystupovat The Candies, což jsou jakoby přespolní hosté, kteří budou dělat takovéto jiné kouzlo toho valtického adventu. V Betlémě jsme nenašli jen Ježíška, Panu Marii nebo svatého Josefa. V doslova oživlém Betlémě nechyběla třeba ani Bětina s Káčou. Přivezla jsem oslíka, oslici, přivezli jsme jednu kozičku a ovečku. Jak se jmenují? Ovečka se jmenuje Mazlina, kozička je Káča a oslík je Bětina. My jsme z organizace nezisková Stáje Salma zapsaný spolek a tam máme teda těch zvířátek o něco víc. Jestli si můžu něco přát, balit si papíru, Vánoce na míru. Jestli si můžu něco přát, probudit sas, to dítě v nás. Tak dnes je první neděle adventní a probíhá tady slavnostní rozsvícení vánočního stromečku. Je to taková tradiční akce na začátku adventního období. Kde se tady vzal ten stromeček? Tak je takovou tradicí, že každým rokem vybíráme vhodný stromeček tady v regionu Valtic, anebo Úval, a požádáme vždycky nějakou rodinu, která nám ten stromeček, který roste na jejich třeba zahradě nebo před zahrádce, která nám ho daruje. Takže letos poděkování patří na Josefskou ulici, manželům Bartolšicovým, kde rostl tady tento stepelý smrk. Smrk byl ozdoben stovkami ozdob a žárovek. Jejich rozsvěcení tradičně předcházel vánoční jarmark, plný zimních dobrot i regionálního zboží. Celým náměstím se nesla vůně zabíjačky, perníku, vánočního punče, svařeného vína nebo třeba chili papriček. Ve Valticích se většina lidí zahřívá svařákem, vy tady nabízíte něco jiného na zahřátí, co to všechno je? Tak tady můžete vidět, jak to máme seřazeno od nejméně pálivého po nejvíce pálivé a taky děláme chili svařák, jo, takže zahřeje hned dvakrát. Dobrý den, můžu se zeptat, co tady všechno nabízíte? Nabízíme náramky z přírodních minerálních kamenů a stejně tak i náušnice nebo třeba náhrdelníky, tvoříme to všechno na míru. Samotné rozsvěcení, v tomto případě přímo rozzáření, upoutalo zraky malých i velkých. Takže přátelé, potleskem vítáme Valtický vánoční strom. Valtický advent ale patří především dětem. Co jste to hráli za divadlo? Hráli jsme o Ježíškovi a bylo to z dramatiky, o Ježíškovi, o jeho narození. Co máš rád na těch Vánocích? No, hlavně ty dárky a hlavně, že je rodina spolu. A myslíš, že dostaneš nějaké letos? Určitě. Koho jsi hrál? Třetího pastýře. A jak to šlo? Dobře. A co dostanete za odměnu dneska? Palačinky třeba. Valtický advent oslavil svůj osmý ročník. Stejně jako ten minulý byl zasypán čerstvým bílým sněhem, který doplnil tu pravou vánoční atmosféru a společně s krásným vánočním stromem dal najevo, že čekání na Ježíška může začít.